Tak nám se to hodnotí velice špatně, jelikož i když víme, že Kladno má velice kvalitní tým a doma je hodně nebezpečné, tak prohrát takovým způsobem po hrubých individuálních chybách nás hodně mrzí. Mrzí nás to tím tuplem, že poslední tři zápasy byly z naší strany odehráno po většinu času kvalitně a i z bojovnosti se tam přidala taková ta zodpovědnost na ledě, která nám dneska bohužel chyběla. Tím pádem nemůžeme být vůbec spokojeni s přístupem a s odehraným zápasem. No, já na to asi navážu. Výsledek 6-2 je samozřejmě hezký, ale my s naší předvedenou hrou dneska spokojení nejsme. Hráli jsme bez takového půdu sebezáchovy, jestli kluci si mysleli snad, že se nemůže nic stát. Propadali jsme, soupeř nám pořád ujížděl, ale paradoxně vždycky, když jsme se trošku dostali pod tlak, tak přišla docela krásná branka z naší strany a ty góly tam prostě dneska napadaly, ale určitě s hrou dozadu spokojení nejsme.